Cestovní kancelář Kovotour Plus sídlí v samotném centru Ostravy. Cestovní kancelář Kovotour Plus pracuje jako tour operátor pro oblasti Chorvatska a Itálie. Naši návštěvu kapacit, které cestovní kancelář Kovotour Plus nabízí, zahajujeme v překrásné Dalmácii v oblasti historického města Zadaru. Pýtaš mi za naše staré drugové, vidím jich, što mi rade. Nedaleko Zadaru se nacházejí apartmány Punta Scala Planica. Jsou moderně architektonicky řešeny s veškerým komfortem pro své návštěvníky. Součástí apartmánů je plně vybavená kuchyně, včetně ledničky, sociální zařízení a další doplňky. Každý apartmán má svou vlastní terasu. Součástí areálu je rovněž restaurace. Nedaleko apartmánů Punta Scala Planica leží nádherné apartmány Zaton, které lákají turisty překrásnou písčitou pláží. Procházku zakončíme u apartmánů Diklo, které se nacházejí na samotném okraji městečka Zadaru. Pokud si klienti přejí bydlet v hotelích, můžeme jim nabídnout hotely Illyria a Kornaty v Biogradu nad Morou. Tyto hotely zajišťují klientům komplexní péči. V nabídce cestovní kanceláře Kovotour Plus jsou však především hotelové komplexy v areálu Borik v Zadaru. Hotel Borik, to je turističko naselje u blizini grada Zadra. Naselje koje se sastoji od 6 hotela, Barbara, Novi Park, Donat, Zadar. Areál Borik se stává ze 6 hotelů. Více než tisícovce našich hostů můžeme nabídnout nejen kvalitní ubytování, ale další služby, které k aktivnímu odpočinku patří, včetně celodenních výletů lodí, například na ostrovy Kornaty a Dugi Otok. Čámci, Jedrilice. Jak se sami můžete přesvědčit, Chorvatsko je opravdu malá kouzelná země pro velkou dovolenou. Cestovní kancelář Kovotour Plus spolupracuje v Chorvatsku s tour operátorem ID Riva Tours, který svou kvalitou služeb zajišťuje hostům cestovní kanceláře Kovotour Plus příjemnou a kvalitní dovolenou s komplexním servisem, ke kterému patří rovněž organizace výletů. Myslím, že je nejvážnější, že je chorvatský Jadran nejbližší. Nejdůležitější je asi skutečnost, že Jadran je pro vás nejbližší teplé moře. Na Jadranu jste tradičními návštěvníky, vzájemně si rozumíme a není mezi námi jazyková bariéra. Daleko možná i nejvážnější, my vás rozumíme, kad govorite i vy nás rozumíte. Prema tome český turista, kad dojde ovdje, on nemá nikakve jazyčné bariéry. Cestovní kancelář Kovotour Plus má ve své bohaté nabídce rovněž další kapacity v oblasti celého Chorvatska, například hotel Zagreb a apartmány Picál v Poreči, hotel Lišaň v Novém Vinodolském, komplex Zagory nebo další atraktivní kapacity v oblasti Dalmácie. Na základě zájmu cestovní kanceláře nebo kolektivů může zajistit cestovní kancelář Kovotour Plus pobyt v jakékoliv části Chorvatska. Kromě pobytů pro dospělé klienty je cestovní kancelář Kovotour Plus známá organizací léčebných pobytů dětí, které organizuje pro děti Červeného kříže, nadací, škol i zdravotních pojišťoven.
Pobyty jsou organizovány v Chorvatsku, v oblasti Crikvenicko-Vinodolské riviéry i v dalších místech Chorvatska a Itálie. Učil z Vamberka. Řekni mi, co tu děláš celou tu dobu. Naučil se aspoň plavat? Naučil v bazéně. To bylo platné v Dobrušce, protože tam jsem ještě neuměl plavat, ale tady v Chorvatsku, jak si to trochu pomohlo na, v tom moři, tak jsem se naučil plavat pod vodou. Léčebné pobyty zajišťuje cestovní kancelář Kovotur Plus s komplexní péčí, do které patří přítomnost lékařů i zdravotních sester, účast pedagogů i delegáta cestovní kanceláře Kovotur Plus. Pan doktor je dobrý. A i kamarádský. Ubytování je zajištěno vždy na vysoké úrovni. Vydatná a chutná strava je dětem podávána čtyřikrát denně. Nezapomíná se ani na pitný režim. Děti dostávají denně více než 2 litry nápojů. Pro děti zajišťujeme základní pojištění i pojištění léčebných výloh a v neposlední řadě i autobusovou dopravu. Ve volném čase je pro děti zajištěno rovněž sportovní a kulturní vyžití. Léčebné pobyty jsou organizovány především pro děti, které trpí nemocemi dýchacích cest, alergií, pro astmatiky i pro děti trpící kožními nemocemi. Zdravotní doprovod je zajištěn již po dobu cesty na léčebný pobyt. O skutečnosti, že léčebné pobyty dětem opravdu prospívají, svědčí naprosto přesvědčivé procento zlepšení zdravotního stavu u těch dětí, které se zúčastnily těchto léčebných pobytů. Cestovní kancelář Kovotur Plus, jejíž kolektiv tvoří převážně mladí lidé a zkušení profesionálové, je známa rovněž svou úspěšnou činností v oblasti domácího i aktivního cestovního ruchu. Své všestranné a kvalitní služby je připravena poskytnout i vám.